udělal to dobře. Holend. Teď napadá mi Kuše. Plně byli vymazáni z tohoto střídání s Michal s Formanem a jde tam druhá formace Sparty, ale přerušovat už se nebude, tohle nebude zakázané uvolnění, protože máme za sebou 40 minut, které jsou odehrány z tohoto duelu 30. Chaus. Holík dává Hewlerovi, ale ani on se netrefuje tak, jak by si...